jako malý neděle 20. května. Ne, to mi zase bude škrtit v rozkroku. Prosím? Tak dobrý, přerovnej se tam už tak. Vnímaná. Jo, budeš skákat pak tady na těch, tohle jsou jenom cvičení, tam si nočíme o tom cvičení. Tak je intrénu. No, teď taková simulace toho, co bude zkoušet na taky. Tak, chceme to opřít co nejvíc, aby to bylo napnutý, zatažený. Jo, takhle se to zatáhne, když nám budeš vyset. Bude to vypadat prostě na tak. Budou tady vyskákat skvělá, pak budou mít jinou barvu. Jo. Takže teď je to udělá. Vyprázdný za karabin. Taky vyprázdný. Krok číslo 1. Prázdná karabin. Krok číslo 2. Snídáš tady tu růžovou svíčku, vrátíš do karabiny, kdy si nastratíš. Tak jdeš. A krok číslo 3. Takhle máš pravová. Budou tak 10 metrů dlouhý, ty je vezmeš, takhle celý přehodíš přes hlavu na druhou stranu. Se ti vytvoří tady taková smyčka. Jak zatáhneš, tak se to odepne. No. Jak si to ukážu, tak to budeš vyset. Já jsem to moci. O to je tak jednoduché. Tak pod jednou rukou, nebo oběma, nebo ani oběma, tak se tady a pohodlíš to vypíkne, nešlo ani toho metru. A Michal je pod tebou 10 metrů. A to teďka ještě jednou přidělám. Jo. Kdybys to pustil, tohle je Michal, který ti zazvoní, zatáhne ti za to ruku. Děláš všechno bez mých instrukcí, tak už tam si dělat sám. A jeden. Paráda.